Martin dal tu kameru? Vendo! Dobrý. Jo, to určitě dostaneš. Zdravíme firmu Eva. Míku, tak jak to vidíš dneska? Tak jak tě zase? Jak to vidíš? První třetina. Že to bude takový asi, že minule jsem to rozjezdila, teď mě to povolí. Tak co by bude? Ty čuně. O, tady nic. Ty vole. Sebe je bíku hlavně. No to asi to pak otočím. Teď si nemyslej, že jsou dále, už jsme přečáci tam. No golman, no golman, ty králo, to budou sestři. Lebo, blíkej se. Já jsem to nechal,
A kde jsi jdou? Řeknu hodinu. Ty hlavně poskytlo, takže. Co? Já ho tady. Dobrý čapa!